katedra blízkovýchodních studií Filozofické fakulty Západočeské univerzity. Moje jméno je Jakub Santo. Všichni vás tady vítám. Já jsem reportér a bývalý blízkovýchodní zpravodaj České televize na Blízkém východě. Blízkovýchodní na Blízkém východě, to vlastně dává smysl. A jsem člověk, který se napříč svojí televizní kariérou, která trvá 20 let, se soustředí na Blízký východ a svým způsobem vlastně jádro toho, čemu se říkalo Blízký východ nebo blízkovýchodní konflikt ještě donedávna, to je tedy dlouholeté soupeření mezi Izraelci a Palestinci. Jsem moc rád, že tady jste, jenom abyste měli malinkou strukturu představu. Já jsem to svoje povídání rozdělil do takových krátkých tří bloků, ve kterých se budu věnovat jednotlivým aspektům tohoto, této oblasti. Mezitím to předuším, abyste se nemuseli dívat pořád jenom na mě dvěmi reportážemi, které jsou z doby mého působení na Blízkém východu. A pak samozřejmě budu k dispozici ke všem možným komentářům a otázkám. Vzhledem k tomu, že předpokládám, že lidé, kteří se zajímají o tuto oblast, a tedy předpokládám, že všichni, kdo jste se připojili, tak máte základní či daleko lepší, hlubší povědomí, než je běžné u běžného publika. Proto jsem si s dovolením tedy vybral několik bodů, o kterých bych se rád malinko rozhovořil, a to jsou body, které já považuji za řekněme, mylné, případně úmyslně zneužívané propagandou té nebo té strany. První základní problémem je vždy problém v této oblasti, problém s pojmy a problém se jmény. Už jenom samotné to, že se té oblasti tedy do roku 1948 se říkalo Palestina, ne se říká Palestina tady dvěma oblastem na východě a na západě Izraele, jako jmenovitě pásmo Gazy a západní břeh. Co to je Palestina, vlastně proč se to tato oblast tak jmenuje, samo o sobě samozřejmě zapříčinuje řadou, řekněme, mylného uvažování. Celá tato oblast se řekněme, z té doby, kterou známe, kterou máme popsanou, se původně jmenovala Kanán a po příchodu starověkých Izraelitů, Izraelců či Hebrejců, nebo jak budete chtít, nebo starověkých starozákonních torajických biblických židů, do této oblasti se nazývala Kanán. Posléze tedy, když jeden z těchto kmenů, který jsem tedy přišel, to znamená starověcí Hebrejci, tuto oblast ovládli, tak se jí začalo říkat různými způsoby, nicméně tradičně tam byly různé židovské politické, buď to nezávislé nebo částečně závislé entity, které se různě dělily, byly dobývány, osvobozovaly se a tak dále. Když se vzalo slovo Palestina, je věcí rozhodnutí jednoho konkrétního člověka z roku 135 už našeho letopočtu. Je to rozhodnutí císaře Hadriana, tak to jednoho z takzvaných pěti dobrých římských císařů z doby zlaté éry Římské říše. Člověk, který miloval řeckou kulturu, miloval filozofii, byl velmi zdatným řečníkem a budovatelem, byl zároveň také jedním z nejhorších antisemitů dlouhé historie boje proti židovským menšinám a podél celého světa. Byl to člověk, který ztratil mezi lety 132 a 135 trpělivost se vzpůrným obyvatelstvem římské době už římské provincie Judea, která v té době už po třetí povstalo proti římské nadvládě. Ty tři židovské války, nebo židovsko-římské a římsko-židovské války se odehrály během pouhého jednoho století. Ta první vyvrcholila zničením druhého jeruzalémského chrámu a právě na jeho troskách, na troskách Jeruzaléma, nechal v roce 135 postavit císař Hadrián základy nové provincie, která už bude prostá původního obyvatelstva. Jméno je Židé, jméno Judea a jméno Jeruzalém mělo být navždy vymazáno z historických učebnic a z historických kronik, které v této době vzniklo město, které dostalo jméno Elia Kapitolína. A především celé země se už nikdy nemělo říkat Judea a mělo se říkat Palestina. Palestina se vzalo toto jméno, císař Hadrián ho nechal vytáhnout ze starých archivů. Ten název Palestina se odvozuje od staroegyptského jména Peleset. My známe to jako filištíni, to znamená jeden z mužských mýtických národů, které na přelomu 12. a 11. století začaly obývat a kolonizovat pobřeží toho, čemu se tady dnes říká Izrael, založili řadu měst, případně se připojili k místnímu obyvatelstvu a asi nejslavnějším filištínským představitelem je Obr Goliáš, se kterým se utkal tehdy ještě budoucí král David. To znamená, je to skutečně rozhodnutí umělé, je to rozhodnutí jednoho konkrétního člověka. Co je velmi podstatné je to, že stejně jako každý národ, který buduje
své kořeny, který v novodobé historii buduje tedy své základy a především tedy svoje místo pod sluncem. Stejně tak Palestinci, kteří v roce 1967 po další prohrané arabsko-izraelské válce zjistili, že se nemohou spoléhat na pomoc arabských zemí, začali budovat svou konkrétní palestinskou identitu a tedy de facto v té době se začala budovat tedy palestinská národní tradice a samozřejmě stejně jako tomu to dělali Češi na konci 19. od poloviny druhé poloviny 19. století začali hledat samozřejmě co nejhloubější kořeny, nebo kořeny, které by byly co nejstarší, aby vlastně mohli ukázat, že nárok na tu konkrétní oblast, ve které žijí, pochází ještě z doby, kdy se mýty potkávali z historii a tudíž tedy se přihlásili k tomu, že oni jsou těmi pravými obyvateli Palestiny, tedy, že oni jsou pokračovateli starověkých nebo mýtických filištínů. Na toto téma bylo provedeno několik velkých průzkumů, včetně nedávno proběhnušího velmi širokého zjišťování tedy DNA, protože se podařilo v roce 2016 objevit na velkých vykopávkách kolem města Ashdod v Izraeli. Se podařilo poprvé nalézt kosterní pozůstatky filištínů a tedy začít zjišťovat jejich původ a neprokázala se tedy žádná zásadní blízkost mezi současnými obyvateli Palestiny a tehdejšími tedy obyvateli toho kanaánského západního pobřeží. Nicméně samozřejmě mýtus je stejně důležitý jako cokoliv jiného a obdobně tedy, jak jsem říkal, také Češi, stejně ostatní evropské národy velmi často tedy hledali své kořeny, řekněme poměrně velmi hluboko. Druhým historickým mýtem, o kterém se velmi často mluví, je to, že Jeruzalém je místo, nebo případně tedy svatá země, jak se říká, toraickým biblickým jazykem, že jde o místo zrodu tří monoteistických náboženství. Historicky opět ani toto není úplně správné. V místě, řekněme, v širší oblasti tehdejší tedy římské provincie Judeje se zrodila pouze dvě náboženství, respektive ještě předtím tedy se zrodilo v oblasti kolem Jeruzaléma a posléze tedy v těch oblastech kolem se zrodil judaismus, řekněme plus minus někdy v období 11. 10. století před naším letopočtem a posléze tedy první ta psaná tradice pochází z doby babylonského zajetí židů po zničení prvního jeruzalémského chrámu během na přelomu 8. a 7. století. Křesťanství tedy se jako původní židovská sekta zrodil v rámci judaismu v oblasti Jeruzaléma a posléze se tedy šířil východní částí Římské říše, až tedy se nakonec stal ve 4. století, na začátku 4. století našeho letopočtu díky císaři Konstantinovi státním náboženstvím. Islám, jakožto náboženství, které do velké míry vychází z těchto dvou starších náboženství, se zrodil přesně 1250 kilometrů jižně v oblasti Mekky a Medíny. Jeho nároky na Jeruzalém jsou tradiční, vycházejí z textu Koránu. Zároveň je zajímavou věcí, že vlastně Jeruzalém jako neboli Al-Quds není v Koránu jmenován ani jedno, je tam pouze jmenováno místo nejvzdálenější mešity, tedy místa, odkud se podle tradice se vznesl prorok Muhammad směrem k nebi, tedy na, vlastně de facto bylo opakováno na nebe vstoupení, což je prvek, který se objevuje v judaismu, křesťanství a tedy v tomto momentu i u základu islámu. A třetí věcí, a než by těch mýtů nebylo více, ale třetí věcí je to, co se velmi často objevuje, a to je teze o odvěkem nepřátelství židů a arabů, nebo chcete-li tedy posléze Izraelců a Palestinců. Opět to je mýtus, je to spíš jaký europocentrický pokus o to pochopit, o to, co se tam děje, a zároveň se to zjednodušit, tak aby to bylo černobílé klasické rozhodování, jestli volíte losnu nebo mažňáka. Snaha, říkám, o zjednodušení velmi složitého problému. Faktem zůstává, že historicky židé jakožto menšina žili na mnoha místech i vzkvétali pod různými arabskými mocnáři v době, tedy kdy se probíhaly kdy vznikaly různé chalífáty, případně židé byly vyháněni ze Španělska v roce 1492, tak drtivá většina obyvatel tehdejšího Španělska před katolickým útlakem a především před španělskou inkvizicí uprchla do severní Afriky, také proto se těmto lidem říká do dneška Sefardim, Sfarad znamená Španělsko ve staré hebrejštině. To je ten důvod a vlastně ten
to soupeření, které tedy do dneška neskončilo mezi Izraelci a mezi Palestinci, je relativně novodobou záležitostí, je záležitostí teprve nových kořenů, tedy budování novodobého izraelského státu koncem 19. století, řekněme od zhruba roku 1882, kdy tedy na místo dorazili první židovští obyvatelé těch nově budovaných základen, které tedy měly vybudovat znovu židovskou domovinu na místě, kde tedy budou židé moci o sobě rozhodovat sami a nebudou podléhat nebezpečí tehdejší východní Evropy a posléze samozřejmě těch pogromů, které přicházely i, nebo těch problémů, které přicházely i v těch následujících dekádách. Tudíž skutečně to izraelsko-palestinské soupeření opravdu není starší než řekněme v tuto chvíli nějakých 120-130 let, nikoliv, jak se rádo říká, ty dva národy jsou si jdou po krku už několik tisíc let, to je samozřejmě historická nepřesnost. Já bych teď poprosil o puštění první reportáže, která je o příběhu dvou válečníků, tedy z té první války mezi Izraelem a arabskými národy, no, mezi Izraelci a Palestinci, kterou jsme natáčeli k tehdejšímu kulatému výročí v roce 2018, k výročí založení státu Izrael v roce 1948. V dějinách Izraele má 14. květen zásadní význam. Před 70 lety byl vyhlášen nezávislý židovský stát. Už předtím se ale ocitl v prvních bojích s arabskými sousedy. Tady je příběh válečných veteránů, příslušníků tehdejší britské armády, které nový konflikt postavil na opačné strany. Starobylé město zažilo za 5000 let své existence bezpočet otřesů. 44krát padlo, dvakrát ho dobyvatelé srovnali se zemí. Přesto vždy znovu vstalo z popela. Posledních 51 let mají svaté město judaismu, křesťanství a islámu plně pod kontrolou Izraelci. Skoro 40% jeho obyvatel ale tvoří Arabové. Dramatické události kolem přesunu americké ambasády i palestinských protestů zastínily pravý význam 14. května. Data, které před 70 lety zcela proměnilo Blízký východ a které spečetilo nepřátelství mezi Izraelci a Palestinci. Dva staří válečníci s divokou minulostí. Točit se kola dějin jinak mohli spolu oba veteráni britské armády popíjet tureckou kávu a vzpomínat na druhou světovou válku. Místo toho dnes Izraelec bydlí doma, zatímco Palestince válka vyhnala do Jordánska. We went out with two trucks full of arms and ammunition. They did not notice at all. Only the next day, the British realized what happened, said, look at those Jews, they attack us on our hallways. Válka vypukla ještě předtím, než budoucí první premiér Ben Gurion 14. května 1948 vyhlásil stát Izrael. Do prudkých bojů mezi palestinskými milicemi a židovskou podzemní armádu Haganou se po ukončení britské koloniální správy i hned zapojilo 7 arabských států. احرصوا على الشارع الا الخير جاي يجري مع الاسفلت تربك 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 طلعنا شو في خير ان شاء الله لو نقول اليهود اخذت البلاد. Také díky dodávkám zbraní a letadel z Československa nakonec válka skončila v březnu 1949 izraelským vítězstvím. Mladý stát se ubránil a dobil 2/3 území původně zamýšleného pro Palestince. 700 tisíc jich válka a vyhánění vytlačili z domovů. Trosky jejich území obsadili Egypt a za Jordánsko. Jakub Santo, Česká televize, Jeruzalém. Tak já jsem zase nazpátek, mezi tím ti, kteří se k nám přidali, vítám na dalším pořadu festivalu Arabfest. Zabýváme se tady Izraelem a Izraelci a Palestinci. Moje jméno je Jakub Santo a jsem reportér zahraniční rubriky České televize. Ta reportáž, která právě proběhla, je ukázkou toho, co je možné dělat, pokud médium vyšle na místo svého člověka, protože sehnat tyto dva pány mě trvalo de facto nikoli v samozřejmě soustavné práci, ale trvalo de facto 2 roky, protože zatímco Izrael si svých veteránů ze všech válek, i té nejstarší z let 48-49 si jich váží, tak ta palestinská diaspora, ať už rozehnaná tedy mimo území Izraele a Palestiny, anebo na západním břehu a Gazi, zkrátka si úplně moc o své veterány nestará, mimo jiné to samozřejmě přetrvávající
přetrvávajícím zklamáním tedy z té porážky. Zároveň také zdravotní péče je trošičku menší a zkrátka ten život palestinský je v tomto případě, v tomto ohledu o poznání trudnější, o poznání velmi daleko komplikovanější než v Izraeli a tudíž řekněme na takovéto věci. Bohužel nezbývá čas. Muhammad Gajsíhe, to byl ten palestinský stařík, který vypadal jako úplně jako nejkrásnější možnost, nebo nejkrásnější ukázka beduína, jakkoliv on tedy sám není beduínem, tak jsme ho našli nakonec až v Jordánsku. Natáčeli jsme s ním, bylo to úplně skvělé a tyhle ty okolnosti, ty vzpomínky jsou velmi, velmi zajímavé. Druhá věc, která se vlastně nevešla do té reportáže, tak jako se to bohužel často děje v tom omezeném času televizní reportáže, bylo to, že oba pánové úplnou náhodou při tom našem hledání, tak oba pánové, kteří byli veterány i veterány britské okupační armády, protože ta na různé pracovní a méně důležité úkoly najímala také místní chlapci, ať už židovské nebo arabské, tak oba jednak byli bývalými tedy členy britských koloniálních jednotek za druhé světové války a zároveň oba dva tedy byli nakonec kvůli nějakému přešlapu byli nakonec vykopnuti a Muhammad Gajsíhe poté vlastně byl součástí těch palestinských milic, zatímco Josky Nachmias bojoval s tou asi, řekněme, jednou z těch extrémnějších nacionalistických jednotek, nikoli v Hagane, což byla budoucí zárodečná izraelská armáda, ale z těch menších pravicových nacionalistických bojovek, konkrétně v Irgunu a právě několikrát se ocitli na stejném bojišti, těžko říci, si na sebe stříleli, protože přesně na dny ty jejich památky, ty jejich vzpomínky bohužel už jako nepřetrvávají. Co je ale podstatné, co jsem tím vlastně chtěl říct, je to, že pro novináře, případně pro historika Izrael, Palestina, obecně Blízký východ celkem, ale zvlášť tyto dvě země jsou nepřebernou studnicí neuvěřitelných lidských příběhů, ať už těch, řekněme, kde vystupují takto staří lidé, nebo takto zralí lidé, až po, řekněme, do relativně nedávné události, protože zkrátka je to oblast, která kvůli svému neklidu je oblastí, kde i nadále tedy se ty dějiny tvoří a kde se mění a řada lidí měla možnost buď to je přímo ovlivnit, anebo naopak sloužit jako dobrý příklad toho, jakým způsobem dějiny velké ovlivňují běžného člověka. Jenom jsem vlastně chtěl říct jednu organizační poznámku. Pokud máte nějaké dotazy, tak je prosím pište na facebookovou stránku teďko vysílání a v té na konci se k ním vrátíme, případně pokud máte nějaké komentáře. To sbírání příběhů je velmi zajímavou věcí. Já jsem vystudovaný historik, nikoliv novinář a právě proto vždy mě fascinuje ta možnost mluvit s lidmi, kteří viděli, případně se podíleli přímo na těch větších nebo menších historických zvratech, což, jak už jsem říkal, v této oblasti není tak úplně náročné někoho takového najít. Zajímavé také je, že lidé z oblasti Levanty, tedy této oblasti Blízkého východu, jsou velmi sdílní a řekl bych, že není tak složité získat si jejich důvěru, nebo řekněme jejich nabídnout jim ucho, aby mohli vyprávět své příběhy, protože těch příběhů je zkrátka tolik, že nejsou až tak pro běžného člověka, no pro běžného posluchače tam až tak úplně výjimečné. Zajímavá věc na tom je také to, že vlastně i ty příběhy velmi jasně ukazují to, že ten další zjednodušující europocentrický pohled na spor mezi Izraelci a Palestinci, tady už jsme vyvrátili to, že trvá dlouhé tisíci let a vždycky si tyto dva národy šly po krku takzvaně, ale také veškeré představy, že řešení je snadné ve smyslu, že stačí někde zmáčnout nějaký čudlík, případně narýsovat čáru v písku nebo na mapě a pak je vlastně všechno vyřešené, je velice, velice vzdálené pravdě. Tato oblast je ukázkou snad největšího rozdílu, nejšířeji rozdílených nůžek mezi tím, co je de jure, tedy co určuje mezinárodní právo, případně různé rezoluce OSN, ať už Valného shromáždění OSN, které jsou nezávazné, nebo naopak závazné rezoluce Rady bezpečnosti OSN a dalších různých institucí pod hlavičkou OSN, to je tedy de jure, a na druhé straně de facto, jak to v reálu vypadá a co v reálu je skutečnost. Souvisí to právě s tím, co jsem říkal na začátku, že je velmi podstatné součástí, řekněme, toho arzenálu obou stran je nálepkování si těch jednotlivých záležitostí. To znamená to, čemu například se říká židovské osady, nejsou vlastně stanová městečka nebo nějaké skautské tábory ze stanů,
Izrael, který je dnes vlastně de facto součástí, nebo celá ta oblast je součástí jeruzalémského předměstí, byly tam investovány miliardy dolarů. Ať už jde o jednotlivé státy nebo případně organizace, do určité míry naznačit dočasnost těch židovských osad. Ovšem jenom třetí čísel, jenom co jsem měl možnost pozorovat, tak když jsem byl v Izraeli a v obou Palestinách, jsem byl na začátku, když mi bylo 20, tak obyvatel těch židovských osad a východního Jeruzaléma bylo 230 tisíc. Dnes jich je 600 tisíc. To znamená, že ta teze o té dočasnosti vlastně je iluzorní. Obdobně také nálepkování všech Palestinců, ať už izraelskou vládou nebo pro izraelskými stranami a zeměmi jako stoupenců terorismu a případně islamisty, což je samozřejmě od té doby, co se znovu objevil islámský teror, ať už v podobě Al-Qaidy nebo případně o 10 let později v podobě islámského státu, tak je samozřejmě něco, co vždycky zastracuje celou jednu skupinu a opět je jen málo sekulárnějších a pragmatických nebo pragmaticky uvažujících společností, než je ta palestinská, ať už mluvíme o té celosvětové diaspoře nebo právě o obyvatelích západního břehu nebo i pod, řekněme, organizací, která má své kořeny v politickém islámu jménem tedy Muslimské bratrstvo opíněno Hamas, který ovládá Gazu, přesto ta společnost zdaleka není tak náboženská, jak by si mohl někdo myslet. Já jsem ale chtěl také zmínit jednu velmi zajímavou věc, a to je, že ty příběhy zdaleka ne všechny, které jsme se tam snažili ukazovat, nejsou o konfliktu. Palestinci ani Izraelci dennodenně nežijí tím konfliktem, je tam řada jiných záležitostí, které se dotýkají, jak na západním břehu, tak v Gaze se používá izraelské platidlo, používají se tam šekely, propojení energetické nebo vodovodní sítě je v podstatě v tuto chvíli nedělitelné a tak dále. Těch věcí tam zkrátka velké množství a já teď bych poprosil opět o další reportáž, která je na daleko lehčí notu a která vlastně ukazuje, že zdaleka ne všichni žijí tím konfliktem a že by ten konflikt občas zasáhne do života každého člověka, tak přesto je možné najít i příběhy, které jsou velmi nečekané, možná až bizarní jako tento. Budoucnost nejmenšího státu Blízkého východu je nejistá. Mimo území Izraele slyšel jméno Achziv Land jen málo kdo. Mikrostát o rozloze 1,5 hektaru a s jedním obyvatelem přitom existuje už skoro půl století. Po nedávné smrti jeho zakladatele a doživotního prezidenta ale není jasné, jestli Achziv Land přežije. Za branou přehrazenou tlustým lanem končí Izrael a začíná země Achziv Land. Z luku historických budov v jeho středu vévodí mohutná obytná budova a muzeum v jednom. O kus dál se sestupuje na romantickou pláž. My husband first, he came in 52 years. And he came to the place not to make museum or this. He liked to write book about traveling in the world. Legendární Eli Avivi byl veteránem izraelské války za nezávislost. Bývalý námořník narazil na starověkou vesnici Azzeb, kterou arabští obyvatelé opustili během války. Volnomyšlenkář a milovník fotografie založil v ruinách komunitu po vzoru hippies. Zavítali sem i Sofia Lorenová nebo Paul Newman. V roce 1963 se ale izraelská armáda rozhodla, že si tu postaví základnu a buldozery začaly bourat domy. And they make the fence round. They say we don't want Israel. We want to make little country by itself. Between 71 to 72 we call this Achziv Land. Izraelské úřady párek vzbouřenců zatkli. Soudce ale konstatoval, že právní řád nezná zločin vyhlášení cizího státu a osvobodil je. A Vivi získali 99letý pronájem celého pozemku. Manželka samozvaného prezidenta získala slavu v lednu 1971, když se zbraní v ruce zajela člena komanda palestinských teroristů. Sen jednoho tvrdohlavého muže o kusu svobodné půdy na břehu moře zůstává živý i po jeho fyzické smrti. A země Eliho Aviviho patří dnes 47 let od vyhlášení nezávislosti mezi nejstarší mikrostáty světa. Jakub Santo, Česká televize, Achziv Land.
Tak to bylo trošku na lehčí notu, nicméně je to opět příběh, který i ve své bizarnosti možná malinko ukazuje, jak už jsem říkal, jednak to, že lidé tam zdaleka ne všichni žijí, nebo ne každý den žijí nějakým konfliktem, byť samozřejmě i taková období jsou, ale že těch příběhů a řekněme té barevnosti a pestrosti, které nabízí Palestina, nebo chce tady dvě Palestiny a k tomu Izrael je skutečně nepřebrané množství a pokud někdo chce jenom trošičku poslouchat a má ten prostor tam být a nejezdit tam pouze, tak jako jsem jezdil v předchozích letech pouze tady na takzvané velké věci, takzvané hard news a které velmi často nejsou takto pozitivní nebo takto zajímavé, tak to je právě jeden z těch důvodů, proč pokud médium to považuje za důležité, může vyslat na místo svého člověka a ten potom vlastně jakými si očima a ušima vyslaného zpravodajství. Humorná historka je, že Rina, to jste tam možná viděli, mi dává razítko do pasu a v tom, to razítko v tom pase mi asi o měsíc a půl později způsobilo dost značné problémy, když jsme se vraceli z Jordánska, kdy zkrátka to je samozřejmě razítko, které by v tom pase být nemělo, nicméně spoléhal jsem na humor a na nadhled izraelských pohraničníků, což se tedy úplně nesetkalo minimálně s jedním z nich, nicméně po dvou hodinách tedy vysvětlování, co to je, když je to psané navíc hebrejsky, tak co to je, tak se prostě podařilo je teda s velmi kyselým úsměvem donutit k tomu, aby mě pustili dál. Já bych se rád vrátil ještě ke dvěma věcem, které jsem zmínil, ale které si myslím, že stojí za to v tom čase, který máme k dispozici, než nám uplyne čas na přednášku a bude čas na vaše otázky, které prosím dále dávejte na Facebook, které myslím, že docela dobré rozebrat. Jeden z nich je Otázka hranic mezi budoucí Palestinou a mezi Izraelem. Velmi často se opět pomocí těchto nálepek se mluví o hranicích z roku 1967. Nicméně k jediné změně hranic v roce 1967 došlo po takzvané šestidenní válce, kde Izraeli se podařilo dobít nejenom západní břeh a pásmo Gazy, ale také celý Sinajský poloostrov a na Sýrii Golanské výšiny. To znamená, to jsou hranice opravdu největšího územního rozpětí Izraele, které i v té době daleko převyšovaly i ten největší územní rozsah starověkých izraelských království, tak to jsou jediné hranice. Pokud se mluví ovšem o hranicích z roku 67, jsou míněny linie příměří z roku 1949, tedy linie příměří, kterými skončila první válka mezi Izraelem a jeho arabskými sousedy a to je právě tady ta takzvaná zelená linie, Green Line, které Palestinci by měli rádi jako své budoucí mezinárodní hranice. V tuto chvíli překvapivě jedinou takovouto linii nebo jedinou částí zelené linie, která je uznávaná oběma stranami za skutečnou mezinárodní hranici, je hranice mezi Izraelem a mezi Gazou. A tam nedošlo k žádným změnám. Ovšem problém je ten, že zároveň ti, kteří ovládají Gazu, to znamená nikoli Fatah, nacionalistický Fatah, ale právě islamistický Hamas, tak takovou tu hranici neustává, protože on i nadále, jakožto stejně jako všechny ostatní islamistické směry, které nejsou združeny pod organizací pro osvobození Palestiny, neuznávají právo Izraele na existenci a tudíž tady se dělají nárok na vlastně území, na území vlastně v celém tom rozsahu té někdejší meziválečné britské mandátní Palestiny. V tom je jeden z těch hlavních problémů a rozporu mezi Izraelem a mezi Hamásem. To je v zásadě. Proto říkám, že mluvit o tom jako o hranicích vlastně znamená zase opět něco permanentního, něco, co je uznávané, ale v zásadě je to stejně jako řada dalších věcí velice fluidní. Stejně jako otázka Jeruzaléma nebo oblíbeného vnucování toho, že Izrael by měl mít hlavní město nebo někdy měl hlavní město v Tel Avivu, proto aby se nemuselo říkat Jeruzalém. Není to tak, Jeruzalém byl hlavním městem od samého vzniku, od samého vyhlášení Izraele v roce 1948. Tím, že podle toho mezinárodně tedy na uznaného nebo toho mezinárodní těch několika rezolucí OSN by mělo dojít k rozdělení Jeruzaléma na dvě části, na západní, která bude hlavním městem Izraela, na východní, kde bude hlavní město Palestiny. K tomu ovšem nedošlo, protože 6. června 1967 během svého tažení šestidenní války, tak Izrael dobil i toto území tehdy na Jordánsku a vyhlásil v roce 1980 Jeruzalém za své nedělitelné hlavní
město tudíž vylučuje svým právním řádem to, že by tam mohla vzniknout palestinská metropole, což vzhledem k tomu mimo jiné, že tam je 30 tisícové palestinské obyvatelstvo, které de facto se ocitlo mezi tedy Palestinou a mezi Izraelem a má právo místního pobytu, nicméně nemá své občanství, ukazuje, že zkrátka Izrael v tomto ohledu rozhodně nemínil tedy postupovat, řekněme, nějakou občanskou nebo případně demokratickou logiku, tak aby tedy i nadále vlastně mohl se tvářit, že Jeruzalém je obýván židovskou většinou. Tohle všechno dohromady vlastně vyvrcholilo, co se týče české zahraniční politiky v roce 2017, kdy došlo k rozhodnutí ministerstva zahraničí v tom smyslu, že nebudeme nadále jako Česká republika upírat Izraeli právo na to, aby měl své hlavní město, respektive aby měl své hlavní město v Jeruzalémě, jakkoliv samozřejmě hlavní město v Jeruzalémě se všemi institucemi s výjimkou ministerstva obrany v Jeruzalémě jsou od roku 1949 kontinuálně a kam stanou na stejné místo, tedy kam jezdí každý velvyslanec, včetně českých velvyslanců, odevzdát své pověřovací listiny, tak Česká republika uznává funkčně západní Jeruzalém jako hlavní město Izraele, ovšem neuznává tu anexi z roku 1967 a uznává východní Jeruzalém jako okupované území Izraelem, které má být budoucím hlavním městem samostatného palestinského státu, což na rozdíl od Spojených států, které uznali celý Jeruzalém jako hlavní město Spojených států, si myslím, že je realistická, pragmatická politika, která do velké míry odráží to, co se děje v reálu, jak vypadá to rozložení sil v reálu a zároveň i kombinuje to tedy s požadavky rezolucí OSN, Rady bezpečnosti OSN, na rozdíl od velké části zbytku Evropské unie, které i nadále se tváří oficiálně, že vlastně Izrael nemá své hlavní město. Ambasády sídlí v Tel Avivu nikoliv proto, že by se tam nějakým způsobem odsouvali někdy z Jeruzaléma až na několik malých menších afrických a jihoamerických států, k tomu nedošlo. Většina ambasád byla otevřená v Tel Avivu především s ohledem na probíhající válku od roku 1948 do roku 1949 a upřímně řečeno dnes si myslím, že i diplomatům Spojených států, které přesunuli svou ambasádu do Jeruzaléma, se úplně stěhovat z Tel Avivu, který je přece jenom takový frivolnější, mezinárodnější a živější, také je u moře na plážích, že se úplně do příliš svatého a příliš vážného Jeruzaléma stěhovat úplně nechce. Tak to jsou tedy další dva, neřekl bych mýty a řekněme další dvě nálepky, které velmi výrazně komplikují pochopení vlastně celé problematiky a zároveň také výrazně kalí možnost se nějakým způsobem dohodnout. Finální slovo před otázkami kolem mírových dohod. Žádná další velká megalomanská mírová konference po vzoru těch madridských a washingtonských především se bohužel už neopakovala od roku 2014, kdy došlo tady k několika jednáním na nejvyšší úrovni, tehdy ještě za Baracka Obamy, nicméně i tento prezident si spálil prsty s tímto problematickým jablkem sváru a od té doby vlastně ničemu zásadnímu nedochází, nicméně obě strany, které myslím, že ani v roce 2014 úplně o zprostředkování úplně nestály z politických důvodů, minimálně v té době, tak i nadále jsou v bezprostředním kontaktu navzdory tomu, co se teda děje teď, řekněme, jakési nihilistické politice Ramáho, tedy sídelního města palestinské mezinárodně uznávané palestinské vlády pod vedením prezidenta Mahmuda Abbase, který vypukl poté, co tedy nejdříve Spojené státy prohlásili Jeruzalém za pouze izraelský a zároveň tedy spustili v lednu ten zázračný plán na století na urovnání konfliktu mezi oběma národy, tak navzdory tomu oficiálnímu nihilismu a odvolávání velvyslanců a tak dále, taky nadále samozřejmě dochází k dennodennímu kontaktu jednak neformálnímu mezi různými akademickými a obchodními lídry na západním břehu palestinskými a v Izraeli izraelskými a zároveň také přesto, že se několikrát mluvilo o přerušení bezpečnostní spolupráce nebo spolupráce bezpečnostních orgánů, tak ničemu takovému nedochází, protože mimo jiné ta spolupráce je velmi oboustranně výhodná nejen kvůli tomu, že by, jak se často říká v palestinských ulicích, dělala palestinská bezpečnost špinavou práci za Izraelce, ale zároveň právě tím, že Izraelci zatýkají odpůrce Fatahu, především ze strany Hamásu a islámského džihádu, tak zároveň velmi výrazně také přispívá izraelská bezpečnost právě k bezpečnosti palestinské politické třídy, takže je to do velké míry výhodné a k tomu samozřejmě dochází denodenně. Krom toho, že jak už jsem říkal, v Palestinách obou se platí šekely,
na západním břehu se svítí takřka jenom izraelskou elektřinou, v Gaze do velké míry izraelskou elektřinou, a voda vlastně do velké míry pochází na západním břehu ze stejných vodovodních potrubí společnosti Mekorot, taková izraelská Veolia, jako pro lidi, kteří si pustí kohoutek v židovských osadách, případně v Izraeli jako takové. To je v zásadě tak jako letem světem, pevně doufám, že se mi podařilo říct vám alespoň něco málo nového. Já se teď s dovolením tady podívám, jaké máme otázky, už tady nějaké chodí. Pardon. Od Barbory Novotné. Dobrý den, ráda bych se zeptal, jak si myslíte, že izraelsko-palestinský spor ovlivní korupční skandál Benjamina Netanyahu, popřípadě novel, který by mohl dojít po uvolnění koronavirové situaci v Izraeli. Všechno záleží na tom, jestli se Benjaminu Netanyahovi podaří udržet svou pozici nebo ne. V tuto chvíli to stále ještě vypadá. Ono s tím korupčním skandálem, respektive s těmi třemi korupčními kauzami, je trochu problém, protože vždy je důležité ne, co si lidé myslí, že je korupce, ale co říká litera zákona. A je právě otázkou, kterou řeší soud, jestli přijímání darů od vysoce postavených bohatých přátel ve formě růžového šampaňského pro Saru Netanyahu, případně drahých kubánských doutníků pro Benjamina Netanyahu, a nutně je korupce, pokud se nepodaří prokázat, že výměnou za tyto dárky ti lidé, ti milionáři, kteří tyto dárky dávali, že skutečně získávali nějaké prebendy. Stejné je to i s neformálními kontakty s vydavateli novin. Trochu složitější to asi bude pro Benjamina Netanyahu a prokázat, že neovlivňoval ve prospěch technologického gigantu společnosti Bezek, neovlivňoval udržování částečně monopolního postavení této firmy ve prospěch právě jeho majitelů. Tam si myslím, že asi nejslabší bod pro obhajobu jeho a největší jeho achillová pata. Nicméně všechno to bude ukazovat soud. Pokud padne Benjamin Netanyahu, proběhnou nové volby, ano, to samozřejmě ovlivní nějakou dynamiku izraelsko-palestinského konfliktu, ale rád bych řekl veliké ale. Izraelský střed a izraelská levice jsou unavení mírovým nebo zklamáními z mírového procesu z minulých dekád rovněž. Mír s Palestinci není dnes už lákadlo, tak jako to bylo v 90. nebo letech, nebo možná ještě kolem roku 2000. Zkrátka už to tak není. Do velké míry právě ten tehdy ještě maximalismus a nihilismus Yasera Arafata, který tedy říkal vždy buď to všechno, anebo nic, případně do určité míry trošičku omezení nihilismus, nicméně vlastně obdobný postoj Mahmuda Abbase opět ukázal vlastně po několika návrzích, ať už byly správné nebo nesprávné, to vůbec nechci rozebírat, ale zkrátka všechny ty návrhy, které byly od Camp Davidu v roce 2000 ze strany Izraele pod americkým tlakem na stole až do roku 2014, kdy tady Jim Kerry se o to pokoušel, tak zkrátka nakonec vždy tím, kdo řekl ne, byla palestinská strana. To v izraelském elektorátu vyvolalo určitou únavu, určitou nechuť a proto levice, respektive středolevá uskupení, jako jsou modří a bílí a podobně, tak spíše mluví o jednostranných krocích vyvázání se od Palestinců, nikoliv tedy na základě dohod, pokud Palestinci nebudou chtít jednat, ale minimálně v každém případě vyřešení jednostrannými kroky, vyřešení podobně jako byla evakuace židovských osad z Gazy v roce 2005, tak obdobné kroky, které by ovšem neznamenaly návrat tedy k těm liniím příměří z roku 49, protože to dnes neříká ze středu ani z levice v Izraeli už vůbec nikdo. Kristýna Androvová se ptá, jak hodnotím společenské diskuze a tím souvisící informovanost o izraelsko-palestinských vztazích v České republice. Zdají se vám vyvážené, chybí vám nich něco nebo je na nich něco akcentováno moc na úkor těch důležitých témat a díky za vaši práci, přednášku, odpověď. Děkuji paní Androvová moc, nebo slečno Androvová. Já jsem jeden z lidí, kteří se, řekl bych, poměrně viditelně nebo hlasitě, chcete-li, podílí na té debatě, nebo podílal jsem se na nich v minulých letech už také, samozřejmě od roku 2013-2018 do roku 2018 asi nejvíc. Nicméně nerad bych to hodnotil. V každém případě bych ale rád zdůraznil jednu věc. My jsme odvysílali za těch 5 let, jsme z Izraele odvysílali 1500 živých vstupů a původních reportáží, z nichž plus minus 70% byly právě z Izraele a ze západního břehu nebo z Gazy.
A opět, pokud tento balík těchto několik set výstupů vezmu, tak z nich o konfliktu jako takovém mohla být třetina. Možná 40%, rozhodně ne víc. Jsem. Já jsem vás přidal. No, dobře, dobře. Vidím slide, ano, načítám se. Tak, dobrý den, ještě jednou, omlouvám se, my jsme tady měli nějaké technické problémy, tak se můžeme vrátit k těm odpovědím na otázky. Mám tady mám tady první z dalšího balíku. Dobrý den, měl jste někdy možnost se setkat s izraelským historikem a kritikem izraelského státu, s panem Ilanem Pape? Má na tuto problematiku docela racionální pohled, že nemůže přece Izrael vystupovat jako demokratický stát, pokud si zakládá židovství a židovskou většinu, takže je to režim totalitní a represivní, stejně jako byl apartheid v Jižní Africe. Ano, setkal jsem se s panem Ilanem Pape a ne, nesouhlasím. Na tom, na jeho kritice státu Izrael není racionálního vůbec nic. Ilan Pape patří k takzvaným novým historikům, kteří jsou velmi silnými kritiky, ne všichni zdaleka z nich, je mezi nimi řada i kritiků, nebo řekněme řada dobrých historiků. Ilan Pape byl mnohokrát ve svých knihách a ve svých přednáškách nachytán na, řekněme, neúplně férovém zacházení s daty. Izrael při vší kritičnosti, kterou si Izrael při svém zacházení s Palestinci zaslouží, není apartheidní stát a nikdy nebyl. Izrael má v tuto chvíli necelých 9 milionů obyvatel, má nějakých 8 milionů a 800 tisíc obyvatel a z nich jsou 2 miliony
takzvaných izraelských Arabů, což není nic jiného, než původní obyvatelé, původní palestinští obyvatelé, kterých bylo v roce 1948 150 tisíc, kteří zůstali ve svých domovech prvních 10 let, 10 až 15 let žili pod velmi nepříjemným policejně vojenským dohledem, byli bráni jako nelojální občani, co se ovšem od té doby velmi výrazně změnilo. Nejvyšší soud Izraele má arabského soudce, jsou představitelé arabské politiky, jsou součástí státní správy, například ministerstvo školství má v současné době arabského mluvčího, takovýchto lidí je více. K tomu přidám například to, že byl i jeden z arabských politiků, byl součástí Netanyahova koaličního kabinetu. Oproti všem výhodám, které požívají jako izraelští občané, srovnatelným tedy zcela plně s těmi, které mají židovští a řekněme i nežidovští, nearabští obyvatelé Izraele, tak zároveň arabští obyvatelé, respektive muslimská menšina dvoumilionová, nemá jednu povinnost, a to je posílat své mladé chlapce a dívky v 18 letech do armády. Určitá menšina křesťanská vyslala několik desítek, křesťanská menšina arabská vyslala několik desítek svých mladých mužů do armády, protože služba v armádě, respektive odkloucení se těch 3 let, nebo respektive dneska 30 měsíců nebo 24 měsíců ze strany, pokud jde o ženy, má určité výhody, různé granty, půjčky a tak dále, v tom to je možné, nicméně pro muslimskou menšinu je služba v armádě je dobrovolná. Na rozdíl například od drůzů, což je arabská, nicméně nemuslimská menšina, v Izraeli již vždy prvorození synové slouží v armádě a dosahují tam velmi vysokých hodností, včetně dokonce jednoho druzského generála. Takže mluvit o apartheidu v tomto případě je zcela nesprávné. Mluvíme-li o současném stavu, jak je na západním břehu, to znamená na místě, které je okupované a přímo pod kontrolou izraelské armády, tam je situace jiná. Tam pokud apartheid budeme bát jako systém, který se snaží oddělit ta etnika od sebe, tak ano, tam jsou v podstatě dva systémy osídlení. Jednak to jsou ta původní palestinská arabská města a vesnice a vedle nich tedy nově vzniknuvší od roku 1967, od ledna de facto 1968, kdy vznikly první osady, tehdy ještě neorganizované izraelským státem, bez jejich podpory až později, které k tomu došlo, tak tam jsou ta dvě etnika zcela od sebe oddělená na rozdíl od Izraela, kde například Jeruzalém, případně Tel Aviv a Haifa nebo Nazaret jsou města, kde jsou ta etnika obě promíchaná, a v Izraeli zkrátka není pravda, co říká pan Papé, nemají Palestinci menší práva, byť je pravdou, že některé oblasti jsou, řekněme, na tom hůře, ty převážně arabsky osídlené, takzvaný arabský trojúhelník na severu Izraele, tak je tam, řekněme, je tam vyšší nezaměstnanost, jsou tam nižší, je tam třeba možná vyšší nezaměstnanost, jsou tam nižší platy a tak dále. Co je velmi zajímavé, je, že například teďko je v tuto chvíli probíhá v posledních 10 letech velmi silný drive arabských studentek a studentů, kteří se houfně hlásí na izraelské vysoké školy, a v tuto chvíli tedy ten poměr nebo ten podíl vysokoškolsky vzdělaného obyvatelstva v arabském sektoru a v židovském sektoru se postupně začíná vyrovnávat, což je samozřejmě velmi zajímavé. Ty desítky procent, o které počet arabských studentů na izraelských smíšených vysokých školách, protože tam jiné nejsou, ať už soukromých nebo veřejných, jak je dosahují arabští studenti oproti třeba srovnání před 15 lety, je skutečně velmi často dvojciferný. Tak, já se podívám dál. Dobrý den, pane Santo, jak se vám daří držet si nějakou nezávislou objektivní pozici k izraelsko-palestinského konfliktu, nebo svůj vyhraněný názor máte jiný jako zpravodaj, nedávat to najevo? Slečno Šimečková nebo paní Šimečková, ne. Jak to říct, nemám vyhraněný názor, mám velmi silné názory, já ovšem nemám černobílý názor na to, že jedni mají pravdu a druzí nemají, nebo jedni tam mají být a nemají, to je prostě zkrátka nesmysl. Jsou jednotlivé dílčí problémy, kde si myslím, že izraelská vláda by měla být výrazně vstřícnější. To je například mnou dlouhodobě zpravodajsky pokrývaný problém té 300 tisícové arabské menšiny ve východním Jeruzalémě, kteří stále ještě nemají, byť teoreticky mají nárok, ale nemají nárok na izraelské občanství.
respektive nemají snadný přístup k izraelskému občanství a ke veškerým výhodám, jaké mají ostatní Palestinci, ostatní ty 2 miliony Palestinců, kteří žijí v Izraeli a kteří mají svým narozením, mají své občanství. Zároveň na druhou stranu jsem velmi kritický dlouhodobě nejenom k pozici izraelské vlády, co se týče, řekněme, ústupku, ale také k maximalismu, velmi nerealistickému maximalismu palestinské vlády, která zkrátka má stále pokračuje v takovém tomu, to tedy všechno nebo nic, a neustále mluví o tom, že všichni potomci těch 700 tisíc palestinských uprchlíků po roce 1948-49 má nárok na to, aby se vrátili domů, to znamená 5 milionů tedy Palestinců, že má nárok na to stát se automaticky občany z Izraele, což je samozřejmě velmi nerealistická možnost, že by pro Izrael že by to bylo přijatelné, a zároveň mimo kameru mě vysoce postavení představitelé palestinské samosprávy přiznali, že jde pouze o jako jakýsi vyjednávací moment, jakousi páku na Izrael, a samozřejmě vědí, že nic takového se nestane. Jak si udržovat objektivitu? Já si myslím, že platí jedna pěkná poučka z úst bývalého ministra zahraničí Cyrila Svobody, který jednou řekl, a nemluvil v souvislosti s izraelsko-palestinským konfliktem, ale já jsem si to na něj a na ostatní konflikty použil, že zkrátka existuje nějaký hodnotový žebříček, který si myslím, že v České republice nebo v Evropě nebo na Západě, ale částečně vlastně na celém světě všichni sdílíme, a to je právo na život, právo na nedotknutelnost osobního majetku, odsouzení hodnost, ubližování dětí, nepřijatelnost násilí vůči ženám, nutnost rovnoprávnosti všech lidí před zákonem, ať už jde o ženy a muže, nebo o náboženské nebo etnické menšiny a tak dále a tak dále a tak dále. Pokud tento žebříček hodnot budete spravedlivě aplikovat na jednotlivé dílčí situace, pak zkrátka máte morální kompas a není prací a cílem a úkolem zpravodaje, aby řekl, co je špatné, co je zlé, ale aby dával ty jednotlivé události do celkového kontextu. Takže pokud mě například někdy přišla kritická zmínka k nějaké mé konkrétní reportáži, která mi vyčítala, že nezmiňuji nějaký aspekt, tak já na to rovnou říkám, ve 2minutové reportáži ve zpravodajském pořadu na České televizi není možné obsáhnout ten konflikt, který se začal prostě rodit někdy koncem 19. století. To je samozřejmě nesmysl. Celkovým nestranným, pokud možno co nejvěrnějším a nejlépe poučeným obrazem toho, co se děje na Blízkém východě, ale kdekoliv jinde, je zkrátka jsou ta léta toho zpravodajství, ta zpravodajská linka, do které se započítávají krátké i dlouhé živé nebo živé analytické nebo aktuální vstupy, jednotlivé reportáže a podobně. To je to, čím Česká televize a ostatní zpravodajská média se pokouší přispět k tomu celkovému obrazu, který tady nabízíme vám, divákům, čtenářům či posluchačům. A to je vlastně moje snaha být na místě, mluvit se všemi, neustále se doplňovat informace, dočítat, stýkat se s lidmi, kteří ovlivňují ty záležitosti, stýkat se s běžnými lidmi a samozřejmě během těch 5 let žít a zažívat tu blízkovýchodní realitu na vlastní kůži, to je to nejlepší, co může novinář dělat, a to je základ toho, aby dělal to svoji práci velmi dobře. Já mám velmi vstřícný vztah k oběma národům, a tudíž žádný odstup mě vlastně není třeba. Naopak, nechci se na ně dívat jako robot, chci jako člověk vnímat jejich stezky, jejich touhy a lásky, jejich tužby, jejich cíle a tak dále. A díky tomuhle tomu se pokoušet co nejcitlivěji zprostředkovat, tedy co ti jednotliví lidé, kteří jsou aktéry těch jednotlivých reportáží, těch jednotlivých témat, která zaznamenáváme s mým kameramanem Markem Halfanem a se všemi jeho předchozími, se všemi ostatními tedy kameramany, se kterými jsem léta spolupracoval, tak to je úkol zpravodaje a to je způsob, jakým já pracuji. Samozřejmě existuje takový ten chladný analytický, ale já si myslím, že člověk by měl být rozhodně na místě, který by měl být na místě a který by měl se snažit zastávat. Popkulturní otázka, pokud jste viděl seriál Fauda, jak byste ho hodnotil? Pane Havle, Fauda je fantastický seriál, je velmi
důvěrně znající ten prostor. Lior Ras, jakožto tedy představitel hlavní role, je bývalý příslušník té jednotky, které se neformálně říká Duvdevány, což mimochodem ono tam není úplně zmíněné, znamená to třešnička, míněno třešnička na dortu v těch speciálních jednotkách, taky jsem říkal Mustaravim, neboli lidé, kteří žijí mezi Araby v minulosti, a druhým spoluautorem scénáře je Avi Sacharov, což je novinář, kterého znám, který je vlastně jedním z lidí, kteří se soustředí právě na otázky bezpečnosti, boje proti terorismu, tajných služeb a tak dále. Myslím si, že je velmi povedený, že je do určité míry věrný, ale pokud si někdo skutečně myslí, že se bude dívat na dramatický akční seriál a z něj bude moudrý o tom, nebo z něj vyjde poučen, jak to vypadá mezi Izraelci a Palestinci, tak samozřejmě je to naivní. Je to jenom střípek. Je to zaprvé, je to seriál, který vznikl v Izraeli pro izraelské publikum, byť v Palestině, v obou Palestinách je velice populární, nesmírně populární, jak jsem se dozvěděl. Řada těch věcí jsou, řekněme, spíše otázkou dramaturgické licence. Například není možné, aby člověk, který je prozrazen jako izraelský agent v Ramalláhu, by mohl kráčet běžně po Nablusu, nikdo by o tom nevěděl, to je samozřejmě naivní. Západní břeh je velice malé území a zkrátka všechno se, jak se říká, stejně jako u nás rozkecá. Nicméně a stejně tak jako ve třetí řadě, aby se pohybovalo nerušeně 4- nebo 5členné komando izraelských speciálních jednotek po Gaza City, aniž by si to někdo všiml z Hamásu, je naivní. Nicméně to už je doba, kdy tady ten seriál byl určený mezinárodnímu publiku a zkrátka tak je třeba ho brát. Je to věrné, co se týče toho výseku, o kterém mluvíme, to znamená, jakým způsobem fungují speciální jednotky Izraele, jakým způsobem fungují extremistické skupiny, jakým způsobem spolu komunikují, jakým způsobem se financují a tak dále, ale stále ještě musím k tomu říct, je to dramatický akční seriál, nikoliv dokument. Stejně to je jako se seriálem Our Boys, který popisuje vraždu 16-letého Muhammada Buchdera, kterou jsme v roce 2016 velmi intenzivně zpravodajsky pokrývali ze strany tří izraelských ortodoxních teroristů, není třeba se bát tohoto slova v tomto případě. A opět je to seriál, který je pro izraelské publikum. Není to tak, že by všichni Izraelci nedělali nic jiného, než že by každý den plánovali, jak někde zavraždí 16-letého palestinského chlapce. To zkrátka je jenom výsek té reality, podobně jako by někdo například z našich detektivních seriálů chtěl si dělat obrázek o tom, jaký jsou obyvatelé České republiky. To by samozřejmě také nebylo úplně věrné. Tak a bude podle vás mít nějaký vliv na izraelsko-palestinský konflikt, normalizace vztahu mezi Izraelem a státy zálivu, která nastává v posledním období, od Veroniky Kramarekové? Veroniko, to je skvělá otázka a ano, bude mít velmi hluboký dopad. Od roku 1949, od historicky velmi důležitého zasedání Ligy arabských států v Chartumu, kde se tehdy všechny arabské státy i jménem Palestinců, jakkoliv oni sami v té době ještě zdaleka neměli svoji národní reprezentaci, protože to, co Izrael tedy nedobil to, co zůstalo až do roku 1967, tedy k dispozici pro vznik palestinského státu, to znamená západní břeh dnešní a pásmo Gazy, byly dobyty, obsazeny a částečně nebo v jednom případě dokonce anektovány arabskými státy. Pásmo Gazy obsadil Egypt, západní břeh obsadilo Zajordánské království, které tím, že získalo území nejenom za Jordánem, ale taky před Jordánem, se přejmenovalo na Jordánské království a anektovalo území západního břehu, včetně východního Jeruzaléma, včetně Starého města, včetně židovské čtvrti. A tyto dvě země, Jordánsko a Egypt, zamezili od roku 1949 do roku 1967, zamezili možnost vzniku samostatného palestinského státu na území, které dnes palestinská reprezentace žádá. To je velmi důležitý precedent. V roce 1949 došlo k tomu, že se všechny arabské státy dohodly na třech ne, které zamezily možnost vyjednávání a uzavírání mírových dohod, uznání Izraele a normalizace vztahu. A jinými slovy, dokud nebude uzavřen mír a vyřešena spravedlivě palestinská otázka, což v té době ještě bylo pořád v hlavách arabských vůdců zničení Izraele, protože vlastně poslední válka, která se ještě bojovala, řekněme částečně o existenci Izraele, proběhla teprve v roce 1973, takzvaná Jom Kipurská válka, tak bylo zkrátka, dokud nebude vyřešena palestinská otázka, není možné navazovat vztahy s Izraelem. K tomu
narušení. Došlo v roce 1979, kdy Egypt, jakožto jeden z nejdůležitějších a nejvlivnějších arabských států, tento princip porušil a výměnou za postoupení Sinajského poloostrova dobytého Izraelem v roce 1967, tedy navázal mírové vztahy a plné diplomatické vztahy s Izraelem, za což byl jednak vyhozen z Ligy arabských států a jednak o dva roky později byl zavražděn prezident Anwar Sadat, který vlastně byl tím odvážným, který vlastně s tímto krokem přišel. To byl především egyptská iniciativa, nikoliv izraelská. A posléze po podepsání mírové dohody z roku 1993 mezi Palestinou a mezi Izraelem ten týž krok udělalo Jordánsko. V roku 1994 byla podepsána mírová dohoda mezi Izraelem a mezi Jordánskem. Od té doby bylo ticho po pěšině. To, že teď bohaté perské státy tváří v tvář Iránu, ale vlastně všem různým dalším možnostem spolupráce s Izraelem, zkrátka se rozhodli, že nikoliv, že hodí Palestince přes palbu, jakkoliv Palestinci to tak vnímají, že budou tlačit i nadále na Izrael, což mimochodem možná po navázání řekněme nějakých hlubších obchodních, zpravodajských, vojenských a politických vztahů možná bude o to jednodušší, tak budou tlačit i nadále, tedy chtějí tlačit i nadále na Izrael, tedy aby byl svolný ke vstřícnému vyřešení palestinské otázky. Zároveň ale vidí tu výhodnost těch vzájemných vztahů mimo vlastně prisma izraelsko-palestinského konfliktu a proto se tak děje. To, že něco takového udělali Spojené arabské emiráty a především Bahrajn, což je země, která je velmi výrazně životně závislá ve všech aspektech své existence na Saúdskou Arábii, ukazují, že tedy tím hlavním vzadu, kdo tedy je součástí těchto iniciativ, je Riad, což je samozřejmě v tuto chvíli nejvlivnější arabská metropole. Pokud Saudská Arábie by řekla, že ne, tak by ani Emiráty, natož pak Bahrajn, nemohli o ničem takovém uvažovat. Teď se mluví v dalších možnostech o africkém arabském Súdánu. Tam by přece jenom to bylo dost mimo, byť Chartum je hlavní město Súdánu, přesto tam si myslím, že ta palestinská otázka moc hrát roli nebude, ale zároveň si myslím, že se tím pádem objeví víc možností, jak postupně, ne po velkých krocích, jak jsme viděli v mírových konferencích, ale spíše řekněme po klidnějších postupných krocích, možná tlaku na Izrael, možná nacházení nějakých společných ekonomických projektů, protože to je momentálně Palestina, která je ekonomicky v zásadě hodně navázaná, Gaza nikoliv, ale západní břeh velmi navázaný na izraelské hospodářství, mimo jiné tím, že 100 až 150 tisíc palestinských pracovníků a pracovnice jezdí pravidelně do Izraele pracovat. V tuto chvíli tedy kvůli krizi, kvůli lockdownu a kvůli koronakrizi palestinská ekonomika strádá, také protože strádá izraelská ekonomika, tak pokud by došlo k tomu, že budou nějaké nové investice, možná i logistické rozvoj infrastruktury a tak dále, tak to jsou všechno věci, na které peníze v zálivu rozhodně jsou a přebývají a zároveň, které by mohly být velmi výhodné pro běžné Palestince. Nakolik to bude bude vstřícný stále starší prezident Abbas, který je čím dál tím více v izolaci se svými lidmi od běžné palestinské společnosti. Bohužel je samozřejmě velkou otázku. Uvidíme. Já pevně doufám, že tyto věci budou pozitivní, protože z plného srdce přeju Palestincům jejich stát, jejich samostatný stát, ať už tedy bude zatím na západním břehu, nebo bude nějakým způsobem fungovat, nebo se dojde konečně k mnohokrát oznámenému narovnání vztahu mezi Fatahem a Hamásem, byť k tomu zatím tuto chvíli úplně nic nenasvědčuje. Ale já jsem optimista celou tu dobu, co tento konflikt a vlastně celý tento problém zpravodajský pokrývám, což je od právě zklamání po Camp Davidu v roce 2000 a následně teda vypuknivší druhé intifádě. Pořád doufám, že ty jednotlivé malé kroky, spíše než ty velké, grandiózní, které se podepisují na trávníku před Bílým domem, že to je ta budoucnost toho postupného graduálního narovnávání a právě vylučování toho, že by mohly vypukat nějaké další konflikty. Já bych závěrem vám všem hrozně moc rád poděkoval. Je mi líto, že vás nevidím osobně, pevně doufám, že se někdy podaří že se někdy podaří se vidět v reálu, ideálně na přes rok, až bude katedra blízkovýchodních studií na Západočeské univerzitě pořádat další Arab Fest. Velmi rád přijedu, tak jako jsem se chystal i letos.
Pokud vás zaujaly ty informace, o kterých jsem tady mluvil, pokud vás částečně zaujal můj ne vždycky úplně lineární způsob vyprávění, jsem se toho vědom, tak je k dispozici a moje kniha, která se jmenuje S Izrastiny s láskou, což je kniha, která vyšla teďko přesně před 5 dny, 15. října na Velký knižní čtvrtek, a kde vlastně tyhle ty základní věci jsou vysvětlené právě pomocí těch jednotlivých příběhů, z nich některé jsem tady zmínil. Takže ještě jednou moc vám děkuji za pozornost, abych teď citoval svoje prarodiče, protože teď je to důležité, zůstaňte zdraví. Já teď momentálně s vámi mluvím z covidové izolace. Bohužel včera mi přišel druhý test, který měl být výstupním, a naopak nestal se výstupním, protože to znamenko matematické bylo jiné, než jsem chtěl. A tudíž mě tedy běží v tuto chvíli tedy druhá 14-denní, možná 10-denní izolace. Takže zůstaňte zdraví, dávejte na sebe pozor a přejme si všichni navzájem, ať to nakonec všechno tady dobře dopadne. Mějte se krásně.